nejlíp, aby ty lidi tady byli od 6 do 7 do večera. A jeli se bomby, aby to mohl brát víc a víc těch staveb. Ale v hodinovce, nevím, 2,5–3 tisíce, nebo 2,5 tisíce bych řekl za bagr. Za den spálíš 100 litrů, máš za 2,5, za 3 tisíce spálíš, no za 3,5 tisíce spálíš nafty. A když si řekneš, i kdybych šel za 2 tisíce a uděláš 6–8 hodin, tak bylo 16 tisíc za den. Jsou jako jiný počty, no, ale musíš mít na to práci adekvátní a musíš k tomu mít prostě i tu obsluhu, nebo ne obsluhu jako strojníka, ale prostě auta, nákladáky, ten bagr nesmí stát. Třeba teďkon, že jo, to je prostě, tady by se měly správně točit 2 auta, ty mám slíbený na zítřek, údajně, tak uvidíme. Ale on jakoby má strašně jakoby velký výkon, nebo takovou tu pracovní kapacitu. Prostě pracant. A když v tom sedí takový pracant jako jsem já a sejdeme se takhle 2 pracanti, tak uděláme strašný bordel. Samozřejmě diváků zajímalo iba sexuální věci, vyprazňování drogy, alkohol, psychoty. Ano, tak to... Já od toho tady mám prcka. Orysis ten je zlatý. Ten je konstruktivní, ten se zajímá, ten debatuje. Prcek se ozve, jak se jedná o mrt, o vylučování, o zvracení. Že jo, prcku, že seš prasáček trošičku. Ty se mě tady snažíš zkazit. Já, takový hodnej kluk, si říkal vlastně, že se tady dohadal o peníze. No, protože to je města. A oni na to si myslím, že mají na to vyčleněný nějaký rozpočet schválený v rámci jakoby třeba toho ročního rozpočtu, že je potřeba udělat tady ta práce a že na to dají třeba 400 nebo půl milionu. Já nevím, co může tady to stát, já to nedokážu odhadnout. Nevím, že to viděli jen tak povrchově, víš, že to tady prostě projdou a řeknou, tady to zbourat, tam to zbourat, vidějí, že na střeše jsou eternity, to přebrat, to může být nějaký náklady navíc, dřevo vykácet, pořezat, nějaký náklady navíc, blablabla, všechno v pohodě. No jo, jenže teď se to zbouralo, zjistilo se, že eternitu je tam třeba 2krát víc, že všechny ty místnosti jsou zaplněný komunálním bordelem od bezďáků, jehly, vole, spacáky a všechno prostě. Tady už mám jeden celý kontejner naplněný komunálem. Do toho prkna pobytý a polepený asfaltem, jakoby tou lepenkou, další práce. Teď kořeny vytahat, teď z kořeny uskladnit. Já nevím, jestli na to někdo myslel nebo nemyslel. To je snad nejhorší věc na skladování nebo na zlikvidování. Kořeny. To nehoří, takže to nespálíš. Když to zakopeš, tak ti to vyhnívá, vole, 30 let. A kam s tím, vole? Je to velký, neskladný, takže ty jsou tam nahrnutý v hromadě a říkal, až se nikdo nebude koukat, vole, nějaký víkend nebo nějaký pátek odpolední, tak se prostě vykope nějaká hromada, nějaká díra a ta hromada se tam nahrne. To je prostě nejlepší způsob, jak se zbavit kořenů, prostě narveš to do země. Ale někde, kde se ví, že se nebude kopat, protože když to někdo objeví, ty pičo, tak to nechceš. Objevit, vole, takovouhle skládku kořenů. Protože tím se neprokopeš a musíš to všechno zase vyhrabat. No. Takže takovýhle více práce možná, nad kterýma se nikdo moc nezamyslel. A teď Skála, jakoby šéf, jim to všechno řekl, co tady je, když jsme se do toho pustili. No a už se kroutěj, že jo. Už se jim to nelíbí, vole, že tady, vole, co se bude dělat s pařezama, co se bude dělat s lepenkou, co se bude dělat s pobyty, s prknama, vole, který se musí taky jakoby nějak zlikvidovat ekologicky, protože to je jakoby města kšeft a ten od toho potřebuje doklady. Určitě, vole, to platí z nějakých těch eurodotací, z té regionální obnovy, nebo jak se tomu říká, nevím, to je jedno. Tak třeba vytrhat nějaký základy, nevím, no. Prostě něco tak nějak z té komunikace mi vyznělo, když jsem se bavil se šéfem, že se kroutí jak psy na jakýkoliv více práce. Takže všechno se bude tady někde schovávat, zakopávat, vole, rozhrnovat. Ale tak to není můj boj.
To spíš jenom ta věc, že se toho jako nemůžu zbavovat, že se mi tady dělají hromádky, tamhle vole pořezaný stromy, tamhle ty prkna, tamhle kořeny, tamhle panely a já už nemám moc kam dávat jako ten bordel. Já jsem tady uhromádkovaný doslova. Většinou nevýhodní, nevystříkaný chlapci mají toto nastavené antény a vnímají všechny. Jo, on na mě ani nekouká, si myslím, prcek. On tady je, on tam jakoby někde mě poslouchá a vždycky, když zazní něco takovýhleho, tak alt-tabne nějaký ten jeho hru, nebo nevím, co tam dělá na tom počítači, alt-tabne to, naklikne chat, napíše svůj názor a zase mě schodí. Já na to nějak zareaguju a tím to končí. No a potom je tady ten rejpač, co vole chodí pracovat na 3 hodinky, vydělá 10 000 vole a potom koukám na mě na zajíčka, jen aby si nehrál tanky a vždycky, když tě zabijou, tak něco napíšeš. No a potom je tady ten rejpač, co přijde a jenom reje, že nic nedělám. Ale já dělám hodinky, mě to skáče, já to do stazky napíšu. A to se počítá. A když nic neděláš, nic neskurvíš. Neskurvíš bagr, nic nepřekopneš, nic nerozbiješ. No. A hodinky skáčou. Takhle se to dělá, když jsi zaměstnanec. A nebo brigádník. Neviděl tě štěpačky na dřevo? Ne. My jsme tady tu štěpkovačku měli a měli jsme to na ten odpad z těch stromů, že jo? Pokácí strom, rozřežeš hezký kmen na topení, to samozřejmě, to se nestratí, to se všem líbí, a potom ty větve ořežeš a to jsme tady prohnali štěpkovačkou. Tam asi to je vidět, nevím, za tím železem, tam je hromada štěpky, tam za těma špalkama je taky hromada štěpky a tam je za hlínou, takže oni tady 2 dny štěpkovali. To, co jsme tady vykáceli z toho prostoru, to už je vyštěpkovaný, ale kořeny to nedá. To je moc. Na kořeny existuje takový rozkousávač, že to buď rozkoušeš, co si bavíme se o bagru. Ale to jakoby, když je v zemi, tak ho rozkousneš a vytrhneš, aby si ho nemusel obkopávat a dělat mega díru, když je to nějaký velký kořen, tak ho jakoby rozštípneš vejpůl a kolem mu uštípeš ty kořeny, ty tam necháš a vytáhneš jenom ten pahil. Ale jinak na to je fréza. Většinou za traktor, jakoby na kardan, nacouváš k tomu, spustíš na to frézu a on ho vyfrézuje třeba i 50 čísel do země. Ale to je takový to, že ty se ho nezbavíš, ty ho jenom skryješ. Takže do budoucna, když tam něco budeš chtít kopat, nějaký základy, tak tě to nemine, chytíš kořeny a teď jak čapneš za ten kořen a vytáhneš ho nahoru, tak ti to rozbije celý ten výkop, že jo? Se ti buď sesune, anebo se ti ta zemina prostě nadzvedne a to na piču prostě, no. Když kořen, tak za mě ven. Jak se zubem, vole, taky nechceš urvat půlku zubu a kořeny si nechat v hubě. To musí jít se vším. Na jednom monitoru mám stream a na druhém dělám něco nebo hraju. Kdy bude hotový obchvat? Hele, obchvat už je? Nebo takhle, tak na obchvatu já jsem nebyl. To byla taková rychlo akce, myslím jenom ta skrejvka. Nic víc se nás tam asi netýká, nebo aspoň prozatím, nevím. Ten šel úplně mimo mě, tam jsem měl informace, že bagry rychle musí odjet na obchvat a všechny auta. Jakoby všechny návěs, všechny vany, všechny tahače a všechny Tatry, co jsou. Takže tam se týden usilovně jezdilo a bagrovalo. A to byl ten druhý bagrista. A takže o něm žádný informace nemám. Každopádně bagr už je zpátky, ten dělá na poliklinice. Je jasné, jaký taky majstři investory mají zdravoce, my máme hodinku zarobené celý týden nebo měsíc a potom už nemusíme nic robit. Takových chvástačů poznává někde. Tak já tady nechci, jakoby, rozhodně mi je nepříjemný žebrat nějaký subscribe, to rozhodně nepotřebuji, protože vím, vole, že já z toho mám třeba 30%, vole, a 70 nebo 60% z toho má Twitch, takže já tady nejsem kvůli tomu, abych žebral prachy, já jsem rád, když si pokecám a ta práce mi hezky utíká. Ale to si dám tak jako srandu.
Nedošáhnu, vole. Nedošáhnu, vole. Jsi takový lacinej. A už srovnej mi to ale, vole. Piča, rododendron. Že jo, druide? To je nový Arteon. Práce do 12, potom randíčko s paní učitelkou. Říkal, že by mě pozval na steak, že klidně půjdeme do hospody, takže si dáme společnou večeři. No já taky nejsem zastáncem tady krmit Amazon sabama. Pokud už nejseš nějaký velký streamer a nemáš tu lepší smlouvu, která asi dává nějakým způsobem smysl. Ale tady v tom, tady s těma